Čau lidi, v dnešním díle se podíváme na hodeč, který svým příchodem vyrazil dech skoro celému motoristickému světu. Tak se pohodlně usaďte a jdeme na to. Rage on that beat, going crazy. Paťo, čau. Čau. Prosím tě, mě by zajímalo, proč jsi skoupil zrovna Enko, když na trhu je teda tolik konkurence, která už je zavedená a vznikla v několika generacích. Tak proč zrovna Enko? Tak vlastně i30N vyšlo úplně nově, dělal to borec, co přišel z Bavoráku. Všechny recenze nasvědčují, že to je lepší než nová M2. Vlastně má to všechno, co potřebuju. Je to výkonný, dá se s tím jezdit i denně, protože to má vlastně 5 režimů, má to Sport, Normal, Eco, režim N a Custom. Nejvíce z něho ten Custom, že tam si můžu všechno nastavit podle sebe, jak řízení, motor, převodovku, ESP, zvuk motoru, meziplyny, fakt úplně všechno si můžu nastavit podle sebe, takže mi to vyhovuje. Jo, takže ty recenze tě k tomu vlastně vedly, dá se říct. No spíš ta výbava. Jo, aha, a ta výbava taky, jo, dobře. A tohle teda je konkrétně verze Performance. Ano. A ta verze Performance má navíc samosvor, že jo, oproti té klasické verzi. Má o 25 koní navíc, má rozpěr vzadu v kufru, má speciálně vyvinutý gumy od Pirelli. Přičemž vlastně ta standardní verze používá Micheliny, Supersporty. A to je tak asi zhruba všechno, že? Co to má navíc oproti té klasické? Oproti té klasické je to všechno, vlastně to má ještě 202 kW, 275 koní a je to tady jenom na předek. Jo, jasný. Není to 4kolka, klasický hodeč, ale... což je hodně velká škoda. Jo, přijde ti? Tak někdy ty rozjezdy, jak to je silný a chce to jet, ale ten předek prostě nestíhá. Jo. Takže kdyby se tam připojil ten zadek, to má třeba MK3, jo, jasný. tak by to bylo taky lepší, no. No a jak je to teda, řekni něco k tomu konkrétnímu autu, kolik to má třeba najeto, nebo? Najeto vlastně 27 000, servisu to každých 5 000 a tím servisem myslím jenom oleje, filtry, protože to pořád točím jak motorku do 7 000 otáček, takže je potřeba to dělat, aby to ještě vydrželo aspoň 100 000. Jo, takže kromě tohohle běžného servisu a běžné údržby se nic zásadního neřešilo, nebo nic na tom nic zásadního, co auto by pokazilo, samo tam nebylo, ale teda já a ještě pán přede mnou, od kterého jsem to kupoval, tak každý jsme trefili jednu stranu nápravy, on teda trefil tady tu stranu, já tady tuhle stranu, takže dvakrát nová náprava. Jo. Jinak je tam všechno v pohodě. Tak to se stane, no, to jako se nic neděje. A spolehlivě to auto teda je takhle, jako jo, spolehlivě je. Z výrobního hlediska. Akorát jediný, co jak bych se chtěl potkat s člověkem, co psal tabulkovou spotřebu. Jako za 5,6 to opravdu nejezdí. A za kolik jezdíš takhle? Ale když jedu na ten normál, tak jezdím za 8,6. A když teda dám to custom, tak jezdím tak za 15,2. Jo, ale to už je hodně pod plynem potom, že? Jo, to už je těch 7 000 otáček. Jo, jasný. Tak jo, to by byl úvod k Enku a teďka se jdeme projet. Nevím nějak moc co čekat, protože když člověk jede v koncernu, tak je to taková ta klasická jako dokonalost, trošku nudná, ale dokonalost. V Hondách zas, tam je to takový jako všechno precizní, trošku levný plasty, ale taky taková preciznost. Tady všechno, taky máš takový spíš plasty a... Jo, je to takový trošku tady plastovější ta palubka, ale... Jak jsem na začátku říkal, že to auto vyvíjel vlastně borec BMWčka, tak to je samozřejmě pravda. Myslím si, že už to lidi slyšeli asi 100krát, protože to v každém testu je zmíněný. Nicméně ano, tohle auto měl na starosti Albert Biermann, který vlastně od roku 2015 působí v Kii.
A předtím právě byl u Bavoráku asi 30 let a působil tam na různých pozicích a potom tohle byl vlastně ředitelem motorsportu BMW, takže si myslím, že to je člověk, který určitě ví, co dělá. Jakkoliv teda předtím neměl zkušenosti s předokolkama, takže si myslím, že to pro ně nebylo úplně jednoduchý. Před ty Bavoráky vlastně Mkový byly zadokolky, že jo, nebo 4kolky, potom už nějaký ty X5 M a takový hovadiny. Takže si myslím, že jako asi odvedl dobrou práci, nebo co myslíš ty? Práci odvedl určitě dobrou. Ale čekám právě třeba ten projekt C. Teďka je vlastně i30N projekt C a ten ještě má být odlehčený, že má mít karbonové prvky. Já vím, no. Takže jako si myslím, že toto je taková jako, že to předvíjí něco ještě lepšího, že? Jo, tak určitě si myslím, že se chystá víc od toho. Že si fakt třeba myslím, že během 3-4 let přidávají na trh vlastně třeba s tou 4kolkou a ještě tam můžu dát klidně lepší motor, jo, taky 2,5. Nebo to třeba dvakrát oturbit, jo. Jo. Tak potenciál tam podle mě určitě je, no, protože tohle auto není, co se budeme, není to úplně nejrychlejší auto ve třídě. Myslím si, že to Hyundai nechtěl postavit, protože já si myslím, že když by se na okruhu honil třeba s Typerem, tak tohle auto by po 2 zatáčkách jako nevědělo, kde je, ale myslím si, že tohle auto není úplně o rychlosti nebo o takový ty typické japonský preciznosti a honěním se za časema, ale je to podle mě spíš o tom si tu jízdu užít s tím zvukem, který je suprovej. Jinak kromě toho Birmana ještě jedno jméno, který chci zmínit, a to je Peter Schreier, který je vlastně designér Hyundai a Kia. Taky tam působí už myslím od roku 2007 a právě si myslím, že od tohohle roku nebo zhruba tak nějak se ten design těch korejských aut dost zlepšil. A za mě jako i30 jako taková i v těch normálních verzích vypadá podle mě moc jako dobře. Ono hlavně třeba některé auta vypadají jako, že mají průduchy všechno, ono to tak není, jo. Tady je to fakt funkční. Jo, že tady není nic fejkový. A prostě to je funkční, jo, protože třeba teď nechci urazit fanoušky Škody, jo, ale prostě oktávka RS má prostě vepředu masku, která vypadá z dálky, že je dírkovaná, má třeba slouží do chlazování brzd nebo tak něco, jo. Jo. Ale to tak není. Chápu. Jdete blíž a vlastně... Takže všechno funkční tady, všechno tak to je funkční, taky super. No. Jinak ten Schreier právě navrhoval první generaci Audi TT, za které se stala taková, si dovolím tvrdit, designová ikona. Takže si myslím, že u té Kia nebo u toho Hyundai, obecně u toho koncernu, mají lidi, kteří tomu opravdu rozumí a kteří ví, jak to dělat. To určitě, hlavně to má fakt výfuky, které nejsou elektronické. Zase se budu navážet do Škody, jo, ale prostě tam je tlačítko, kterým se přepínají módy, jo, že to může být V6, V8, V12. Jo, jakože to posílá z reproduktoru. A tady to není vůbec? Tady to není vůbec. Vůbec, jo, to jsou čistě výfuky. Tady je to čistě. Tak to je super. Jinak to auto mě přijde teda jako o dost hlasitější zvenku, že si to užiješ mnohem víc jako zvenku ten zvuk, že tady zevnitř... Tady je to odtlumený, no. To zní to dobře, ale není to úplně tak, zvenku je to vyloženě jako dětinský a takový úplně se směješ, když to slyšíš jet. Ty rany, všechno. A tady je to takový utlumený, ale furt dobrý. Tady jde fakt poznat právě, že to není z těch repráků, jo. Aby to řvalo, jo. Jo. Což na druhou stranu je dobře, je to přirozený zvuk. Hodně lidí říká, že třeba v automatu by to bylo lepší, ale třeba zase za mě ten manuál je lepší. Jo, tak manuál je taková řidičská radost, no, takže automat bys teda nebral. Kdyby to bylo na výběr se 2 převodovkama, tak automat bych nebral. Tak by šel do manuálu i tak. No zase někdy je lepší ten automat, že to má fakt ty pádla, je to rychlejší. Když fakt třeba nějaká zatáčka se přepálí, tak se tam dá líp podřadit, aby se to vytáhlo. Jo. Protože tady je to fakt těžký, někdy zatáčet úplně ty 90 stupňově ještě podřazovat, jo. Jo, jasný. A u toho automatu to máš na volantu pádla, prostě klikneš a máš to dole, jo. Ale zase ta odměna potom s tím manuálem je o dost větší, že jo, co se budem. Tam třeba nemůžeš takhle vyřadit a zastřílet si, protože tam se ničí převodovka, že jo. Jo. Jinak ten motor mi přijde dobrý, nevím teďka jako má odezvu na plyn, to já nepoznám do spolujezdce, ale máte nějakou jako prodlevu, nebo? Nemá, jo, má dobrou, ale přijde mi, že táhne fakt pěkně až nahoru, že to jako je jeden vlastně z těch lepších turbomotorů, ale to se takhle z místa spolujezdce blbě říká. Jinak v souvislosti s tím autem chci zmínit ještě vlastně 2 verze. První je ten Fastback, který přišel, mám pocit, během roku 2018 na trh. Taky se dá koupit vlastně jako
základní varianta a pak i ten performance. A právě ten fastback má trošku jinak naladěný podvozek, je trošku měkčí. A tohleto naladění se potom dostalo vlastně i do těch novějších Enek, i těch klasických hatchbacků. Já teda nevím, jaký ty máš rok? 2019, myslím, že 6. měsíc. Jo, tak to už by teoreticky mělo být to naladění podvozku z toho fastbacku, protože tyhle ty Enka se prodávají, mám pocit, do roku 2017. 2017. Takže toto už je jedna z těch novějších verzí teda. A pak teda druhý auto, který ještě chci zmínit v souvislosti s tím autem, tak je ten Project C, tady doprava. A což je vlastně limitka na 600 kusů, která je o 50 kg lehčí, je taková ostřejší, má skořepiny, má lehčí kola od OZ, ale výkon je tam teda stejný a celkově mám pocit, že je nějakých 50 kg lehčí, takže by to mělo vážit nějakých 1380 nebo tak nějak. Tohle to má nějakých 1430, že? Zhruba. Jinak upřímně já si myslím, že tady ten performance, že je nejlepší verze, protože sice ten Project C bude asi ostřejší a rychlejší, ale já bych za to osobně ten milion, co chtěli, bez 10 korun, tak bych za to nedal. Kdybych si měl koupit takhle hodeč za milion, tak asi půjdu do Typera, to říkám úplně na rovinu, protože to auto je někde jinde, podle mě, co se týče rychlosti. Ale za těch 750 000 nebo 770 000, kolik tohleto auto podle mě stojí s performance packem, tak si myslím, že to je úplně jako fakt hodně auta, že dostaneš fakt jako hodně muziky za málo peněz. Když to srovnáme třeba, já si myslím, že takový dva nebo tři největší rivalové tohohle auta jsou Golf GTI, který měl je slabší teda, ale zase ten Golf má pod 1300 kg, nebo měla ta sedmičková generace. A druhým podle mě trošku opomíjeným konkurentem může být Peugeot 308 GTI, který má teda jenom 1.6, ale ta 1.6 je prý hodně dobrá, jako taková točivá. Jako ten jsem řídil. No. A je to podle mě strašně uskákaný. Jo, podvozkově, jako tuhý, jo? Jo, a ten taky má právě pod nějakých 1300 kg zhruba, možná ještě trošku míň. A třetím teďka to je teda novinka, ten teda váží podobně a má i podobný výkon a to je Focus ST nový, který je podle mě i tím zaměřením, tím, že to je jakoby přetáčivý a takový jako radostný auto, tak si myslím, že je tomu Enku asi nejblíž. Ale ještě se chci zeptat, když ty si tady navolíš ten svůj custom mod, tak dá se to pak nějak uložit? To se ukládá samo. Jo, takže ty už pak přijdeš a nemusíš to všechno volit znovu. Přesně tak. Ale jenom máš nějaký tlačítko a máš tam předvolený už ten svůj custom. Na volantu se to dá všechno. Tak to je super. Musí to protože využít, já jako oceňuju samozřejmě to, že tady máš takový rozsah změn. A na druhou stranu si myslím, že třeba 10 let dozadu se dělali hodeče, které měli prostě pasivní podvozky, neměli žádný sporty a tak dále, a stejně se podařilo vychytat jako perfektní kompromis mezi prostě poddajnou jízdou a sportovní jízdou. Takže mně přijde, že tohle auto je z tohohle hlediska takový trošku přeplácaný. Hyundai je teďka hodně aktivní ve VRCčku, kde už měl několik i vítězství, jakoby nevyhráli teda mistrovství, ale vyhráli za ty etapy nějaký závody, třeba vím, že v Argentině vyhráli minulý rok a ve Francii, takže jim to tam je docela jde. A pak ještě jezdí ve VTCR, kde vlastně jedním z pilotů je Gabriele Tarquini, což je legendární řidič italský, a právě i tam vyhráli pár závodů, takže je vidět, že to myslí vážně jednak s tím motorsportem a druhak s tou jejich Enkovou řadou. No. Jinak Enko tady v tomhle případě znamená Namyang i Nürburgring, oni mají vlastně dvojí význam pro to, a jinak ten Namyang, tak to je vlastně jejich vývojový centrum. A nejdobrý u toho Hyundai je, že on neuhne. Jo, drží, jo? Jak přibitej. A prostě pořád na dvojku. Má to dlouhý převody, říkáš, nebo chtěl bys kratší? Kratší převody to má, ale prostě nechá se to vytáčet, jo? Jo. Prostě pořád za dva. Ale ten Hyundai má to šasi celkově takový hravější, ne? Že to zapojuje docela i zadek, když bys třeba ubral plyn zatáčet, tak to asi půjde trošku bokem, ne? Jo, to rádo jde bokem. To třeba no a v jakým jezdíš nastavení třeba takhle? V tom customu, to máš všechno přenastavený. Jo, v customu. Sebe. A jaký teda máš, na co máš třeba motor, nebo na co máš ty meziplyny? Motor mám na sport, všechno mám, dá se říct na sport, akorát řízení mám na normálu. Jo. Protože vlastně na tom sportu je to strašně tvrdý a v těch dírách to strašně tahá do stran, jo. Jo, a je to takový nepřirozený, ne? Možná to nepřirozený, no ale tady když jsou ty vlastně rovné silnice, tak tady je to i dobrý, to Sport Plus. Jo.
Strašně se mi líbí, já teda nejsem toho moc zastáncem, ale líbí se mi to střílení z toho výfuku, jak řadíš. Teď to zrovna nevystřelilo. Teď zrovna ne, ale z internetu mi přišlo, že to je takový už trošku přehnaný, ale takhle naživo mě to nepřijde úplně špatný. No a něco, co na tom autě třeba vadí takhle? Vadí. Nebo co bys změnil? Změnil bych, možná bych to udělal širší. Jo, jako z designové stránky teda spíš. No a Nebo i pro uvnitř? funkčnost. Jo, jako širší nápravy myslíš? Ano. No by to v těch zatáčkách pak jakože sedělo, protože fakt jakože, když tomu dáváš plnou, tak to má celkem jakože malý limity, jo. Teď jsme se třeba taky hrnuli. A tak na takovýto okreskový řádění si myslím, že to je jako super auto. Takže bys teda změnil hlavně jako, že bys teda to nějak ještě rozšířil, jo? Nebo z toho udělal 4. Jo. Když se na to třeba někdo podívá z Hyundai, tak se můžou inspirovat. Co bys si dokázal třeba představit jako náhradu za tohle auto? Už jsem o tom uvažoval a je to A45 AMG. Tak to už je rychlostně i cenově úplně někde jinde. Je to úplně někde jinde, ale prostě už jsem se díval na A35 AMG, ale říkal jsem si, že prostě ne, že Jo. si počká na to A45 AMG a vlastně to je 101. Tak jo lidi, díky moc, že jste se dívali na video. Auto je podle mě hodně povedený na to, že to je první pokus Hyundai o nějaký hodeč. Myslím si, že ty zkušenosti Biermana se tam hodně projevily. Dnes chci říct úplně, že to je nejlepší auto ve třídě, na to bych musel mít zkušenosti se všema, takže tady nebudu tvrdit nějaký nesmysly, ale myslím si, že to je jedno z nejzábavnějších aut, co v té třídě můžeme najít. Není to jedno z nejrychlejších aut, ale pokud vám jde o zábavu, tak si myslím, že Enko je pro vás. Líbí se mi ten zvuk, který tady působí přirozeně, líbí se mi ty rany, jakkoliv toho nejsem zastáncem u ostatních aut, tak tady mi to přijde v pohodě. A celkově se mi to Enko hodně líbí a myslím si, že za ty peníze je to hodně dobrý auto. Jinak díky, že jste se koukali a nezapomeňte dát odběr, dejte like a sledujte mě na Instagramu, kde mám spoustu hezkých fotek a těšte se na další videa. Tak se mějte hezky a řiďte opatrně. Čau.